Velkou výhodou gumových nástrah je, že se dají snadno upravovat. A dneska vám ukážu, jak jim změnit barvu. Jednou z možností, jak snadno upravit barvu na gumový nástraze tak, aby byla opravdu výrazná, jsou tyhle dipovací barvy. Předtím, než začnu gumy barvit, protřepu si plechovku, aby se barva hezky promíchala. Otevřem si plechovčičku s promíchanou barvou. Tak, vidíme, že barvu máme hezky rozmíchanou. A teď už je postup strašně jednoduchý. Řekněme, že si chci nabarvit tady ten ocásek u té signálně žlutý. Ponořím ho do barvy, vytáhnu z barvy, nechám ho okapat. A za standardních podmínek, řekněme, kdy je venku nějakých 20 stupňů, musíme počkat asi 30 vteřin, než nám barva vytvrdne dostatečně. Po téhle době už s gumou můžu rovnou chytat. Změnil jsem jí barvu tak, jak si představuju a pevně věřím, že něco chytím. Pokud si na gumě budu chtít udělat nějaký speciální vzor, můžu použít třeba uchošťour a udělat si na gumě například proužky. Samozřejmě pokud u vody nemám uchošťour, můžu použít třeba kousek trávy, klacíku nebo třeba obtisknout lísteček. Kdybych chtěl zvýraznit nějaký světlejší barvy, tak je dobrý jí dát nejdřív světlej bílej podklad a potom namočit třeba do svítivě oranžový. Vlastnoručně upravené nástrahy můžou přinést větší úspěch, ale rozhodně přinesou větší radost u lovku. A já vám přeju Petru zdar a přívlači obzvlášť. My jsme Nástrahy.cz, tvůj dodavatel všeho pro úspěšnou přívlač.